Ahoj, chcete se dozvědět víc o programu Pirátů? Podívejte se na další díl našeho pravidelného předvolebního seriálu. Česká republika je křižovatkou Evropy. Naše dálniční síť je bohužel hmatatelným důkazem mnoha let neodborné politické praxe. Ukončíme politikaření. Přivedeme odborníky zpět na jejich místa. Zprůhledníme organizace zabývající se dopravní infrastrukturou. Každá veřejná zakázka bude pod kontrolou a s dlouhodobými zárukami. Zastavíme šikanu řidičů. Jsme proti sledování osobních aut přes GPS. Prosadíme více odpočívadel a jednotný evropský výběr mýta pro kamiony. Zastavíme politické trafiky v Českých dráhách. I jejich smlouvy musí být v registru smluv. Doprava slouží lidem. Počítáme s cyklisty i chodci, které je třeba zahrnout do plánování cest. Chcete se dozvědět víc? Nechte e-mail na www.piráti.cz a pusťte nás na ně.